Toaster, který má v sobě zabodnutý šroubovák. Bezpečnost level 300. Určitě doporučuji. Rozhodně vyzkoušejte. Ahoj mi mám mé jméno a já vás u dalšího videa ze hry Fallout 4. Nacházíme se tady v té úplně ve sklepení dole. A já mám takový dojem, že... Tady nemůžu odejít? Tady můžu odejít, dobrý. Mám takový dojem, že tady už asi nikdo nebude, že tady bude jenom průzkum. Wow. Dobrý, už jsem myslel, že jsem to zablokoval kompletně. Takže tady projdeme, co nám tady ještě chybí. Slyším zase nějaký pípání. Slyším zase nějaký pípání, to určitě není dobrý. To je podle mě špatný znamení pípání. Takže ten tady, co, co můžeme, k ty kulantky by tady nechám, to je nám úplně k ničemu. Tam to vede ještě někam nahoru. Sakra, tady to je větší, než jsem čekal. Tak nějaký jídlo, zbytky jídla, nic pro nás. To už asi dojídat nebudeme. Telefon. Kam by mohli zavolat? Ha. No dobrý, tak tady nic. O. Oh. No, falu, dobrý. Tak, uh, dokmíte, občas mi trochu přikážíš, ale jak dobrý, jak fajn, jak cajku. Nějaký barely redaktivní s nějakým bordelem. Tady určitě beradě, se tam nejdu. Tak, co máme tady? Unlock, chembox, tak tam budou určitě nějaký fety zase. Ale tak, to se, to se hodí pak dáme tam ty bábě šílený. No, nic extra, ale bereme. Nevím si stěžovat, bereme všechno. Rad ten se určitě hodí, protože já vždycky naberu radiaci všude, kde to jde. Učkej, tady jsou dvě, jo, dvě. A tady tu se otevřeme. Nice. Zase, máme nějak málo těch sponek pitomech, protože já to vždycky rozlámu. Jenom Radix. To jste nám moc nepřidali. Tak, taky motor. Tak, Tady je radiace a tady nahoře jsme byli? Já si nejsem jistý, jestli jsme tady byli nebo nebyli. Jo, byli, tam, tam jdeme dolů. Tady je dokonce i mrtvý týpek. Tady jsme. Uhní dogmíte! Děkuju. Děkuju. Tak tam jsme byli, to by bylo dobré. Tak tady byla ta radiace, to nám nevadí. A my jdeme semhle dolů, tam to vypadá dlouze, tak je to už si vezmeme armora. Kdyby, kdyby, jako ta animace šla trošku rychle, jako vůbec bych se nezdobil, kdyby šla přeskočit, jako. Tak. Šup, běžíme. Dokmíte, uhní. Ty už mi teď vezmu na záda, ty prostě pobížíme. Ale... Oh. Je tam jsou věci. Dokmíte? opatrně. No, jasně, spust všechny ty pasti, to vůbec ničemu nevadí. Turetík, a ten je náš? Ten asi nebude náš. Pup, pup. Dobrý. Popatrný dobíte. Já tady ještě tady zruším. A tohle si... A já beru všechno. Wow. Takový breakdance. Savej token si vezmeme jen tak, protože můžem. Co tady děláte pro boha? Co se dělají gulové? tohle ještě... To je ještě sranda. Takže to gulové budou, no mňamka. Tak, Nějaké náboje věci. Te, to jsou samý feťáci tady, moje samý feťáci, to je hrozný toto. Jinak díky všem, co mi radíte v kruce a další, tady te, te, ten vřiti. Díky všem, co mi radíte v komentářích, já jsem z toho samozřejmě strašně moc rád pročítám to, odpovídám vám. Akorát mám teďka natočených pár dílů dopředu, takže na to nemůžu reagovat okamžitě. A i tak prostě dopředu díky, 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 díky. Tak tady mám nějaký terminál někoho. Uh, drinking party, to, to, to zní dobře. Need another turret. Jo, jo, jo tak ten další turret byl dál, nevadí. No, tak teďka jsme jde se do dokonce. Chudák, jsme jim to rozbili. Lexington is ours. Fuck yeah. Takže dobrý, tak vypadá to, že vy strany guly a uh, ovládali ten celý lexikon. co to je tma? Jaký další potrubí? Tady tu asi chodit chodí ty kůlové. Tady je jeden. Plastic fork, vezmu si vidličku plastovou. To je v ty jsi mě vylekal. Také se neportuj, také se nemůžeš portovat. Commonwealth. Dobrý, tak jsme v... prošli celou tu továrnu. Tady jsem čekal, že to bude trošku víc lootu a jako aspoň něco. Ty všechny fety jsme nazbírali, ty všechny radixy a je to se vám určitě bude hodit. No a vylezli jsme kanálama. To je vždycky fajn. Tak kde to jsme? Kde to jsme? Jsme venku. Dogmeat found something. A co, prosím tě? Na co čumíš? A vrčí dokonce. Dobrý, super dogmíte. Prší, budu tady jestli gulové, což je teda těžší samozřejmě, to bude s srandy kopec, jak jinak. To je taková díra, ty vole. Teď, teďka jsem měl být v tom lexik Lexikonu nebo Lexington, dobrý. Tak ten je tímhle směrem. A my máme splněno, takže já bych mohl jít ještě sem do toho satelitu, tam mě to tak jako sakra zajímá. A já to vezmu po cestě asi od... Konku ne, já to vezmu tady od Red Racket. Asi já tam. Když nevím, jestli mám tahat... Ne, já nebudu tahat. Já se portnu do Sanctuary. Uložím si tam ten náš armor, nebudu ho tahat tam nahoru do toho zařízení, k tomu satelitu. Necháme ho pěkně u nás v Sanctuary. Ještě nejdeme na další, další kor, ať máme rezervu. A jak se po vrátíme, do tam byly nějaký obrovský pekla. Když možná tam budou pekla, když o tom tak přemýšlím. Protože máme najít ten boxík, že jo, pro tu ženskou. A to zvládneme i bez armoru, pff, nejsme žádný A ah, další baráčky. Baráčky znamená loot. Tak co pak tu máme pěknýho, nějaký settlement nebo nějaký věci? Kuži berem, to určitě ano nějaký uh, kytičky. Kytičky, všechno sníme. Dáme to na zahrádku k nám. Můžeme do těch baráků vlíst? Hmm, kde to jsme sakra? No tady jsme do toho Concordu, jsem si říkal ty že jakože... <hýstup> další město ty vole. Ne, jenom jsem tady prostě idiot, kousek. Dobrý, tak ani do jednoho baráku nemůžeme vlíst, což je teda To fáro ty vole. Tam se hrabe nějaký Ferrari. Tak to mě, to mě zklamalo, to jsem čekal, že budeme moc vlíst aspoň do jednoho baráčku a něco si užít. Přestává nám pršet, což teda je asi fajn. mně to osobně deštivý počasí nevadí, já mám rád dešť, i sníh. Takže, ale ono se možná líp, aspoň toho víc uvidíme. A bude se nám lépe cestovat. Takže tamhle bude ten radar, který, mu, tam, kry... jo, který potřebujeme proskoumat, ten satelit. Jako, ještě aby to bylo něco jiného sakra. Jako, jako, já tady nic jiného nevidím, co se podobá satelitu. Tak, udechaný jsme, Uh, uh, dobrý, kytíčku Kytička ti určitě pomůže. To no, rozdecháš. Uuu, uh, ticket excavations. A co to je jako to tak? Je to tady, vpravo. To jsou nějaký naleziště. Hop. Hey, dok mi to vylezat ty ne? Ah. Co to tam bylo? To bylo levitující auto nebo nějaký UFO? What the fuck? What the hell? Ještě vidíte to? Co se tam děje? To se někdo hraje fotbal s autem? Pane bože. To je to drsně. A tam to A to nepůjdem, tam bychom museli ty tam nějak asi slíst a... My se tam potom portnem přes ten, přes uh, fast travel. A mě by se svoje běhli hned dole. My teďka primárně chceme jít sem k tomuto satelitu, protože to mě sakra nejvíc zajímá. Já jsem byl vždycky vždycky mi přitahovat takovýhle vorecký satelity, takovýhle talíře. Ať už jsou to talíře obyčejné nebo takovýhle talíře. Hlavně, že když tam je jídlo, tak to je důležitý. Takový talíře mám úplně nejradši. Už tady máme pr prvního nájezdníka. Kam nám utíkáš? No, nic extra. Já jsem za tebou, hele. Ale očividně tě nevadí. Tam jsou tři. No, dogmí to necháme, až si hraje. Tak moment, přemýšlím. Oh, <hýstup> to si děláš. On měl na zádech minu. Tref se. Dobrý. No tak. J jako máme 33% šanci, že se trefíme, jo? OK. Dobrý, tak. Ten tu vyřešil, to mít, což jsem samozřejmě rád. Tak proto jsme tady měli tolik, tolik targetů. A už jsme se pokud stříleli. Tak musíme se dát pozor na nějaký trapky a na nějaký mini, určitě hádám, že tady určitě budou nějaký miny a takové věci. Tak máme jít semhle. Tady jsou dveře, to je fajn. Ale my tady máme ještě dva targety nahoře. Bude určitě tamhle někde. Nebo tady. Těžko říct, ale každopádně tady ještě budou podle mě nějaký nájezdníci, nebo možná něco podobného. Eee, co to je? Jo, nájezdník. Toaster, který má v sobě zabodnutý šroubovák. Bezpečnost level 300. Určitě doporučuji. Rozhodně vyzkoušejte. Proj je to docela sranda. Tak já už si na nahoru, nebojte se. Nevím ještě, kde jste. Ale to samozřejmě brzo zjistíme. Teď v tom bungru. A! Hlavu, pěkně. Hlavu! Pup! Pup! Ještě jednou! Ty, to byl zoom. To byl zoom. Tak ještě ještě toho jeho psa sebereme, když o to se asi postará náš dog Armor taky brát nebudu zatím, vodka. To sebereme. Ty vole, jaký maneký, nebo co to je. Opatrně no, dok míte, ať tě nesestřelím. To bych velmi nerad. No, i když jako občas možná jo. Extinguisher nechcem. Moment, tak já se, já ty jeho uh, braille, ty jsou možná i lepší. Uh, moment, to bylo tohle. Jo, ono to přidá hodně tý, hodně protekce proti radiaci, jenže to, to zrovna nepotřebujeme. Never mind, never mind. Tak, co my tady? Eee, to si vezmeme. A tady nemáme nic. Dobrý, tak tady čekal jsem, jako, že tady si náhodou něco nebo mít schovaného, když to tady hlídají. A my jsme do to komplexu, teda. teda Jestli to bude jaký komplex, těžko říct. Třeba to bude jen, jenom ovládací panel a nic víc. Já si myslím, že tam toho bude víc. Tady, tady bude ještě nějaký podzemí, aby to trošku větší. Kdyby se si mohli vykratit nějaký armor. A jak vidíte, ty vole, máme výběr jako svině. OK. Nacházíme se teda v těch tunelech. Ale, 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 dokmíte opatrně, Disarm. Laser trip Tripwire. Steel Edit. Fiber Optics. A to je dobrá past, Já jsem říkal, že tady budou pasti. Dokmíte, drž se za mnou. Takhle nekoukej po mně, takým, takhle nevýrazem. Drž se za mnou. A jestli něco spustíš, tak si mě nepřej. Jo. Bělíček si vezmeme, to potřebujeme. Coffee, nechcem. Guard terminal. Je, yeah, my potřebujeme advanced, my, my, to nemáme. Fuck. Nevadí, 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 my jsme se to terminál se nepotřebovali dostat. Guard terminal, to by vypíná podle mě nějaký, nějaký turety, určitě. Aha, security gate. Request terminal. <gasps> ne, tamhle je ty vole, tak tam se musím dostat. A nějaký mrtvý týpek. A hádám, že tady asi žádná šachta nic takového nebude. Tamhle prochází, už je vidím. Takže my potřebujeme další vědu. No, bomba. Sneaky sneak. Sneaky sneak. No, to, to nebyl moc sneak, ale nevadí. Nehejbej se, a tě můžu trefit. Tak, tu máme dva. Ten tady vyběhne jasně. A dole jsou čtyři, pět, ty vole. Ty tady je poměrně dost? No, nevadí. Nevadí, aspoň větší loot pro nás. Už všech tudy. Takže tady půjdeme asi na ten vochos. Hej, zlíky. Super, stimpek, čistá voda. What the fuck? Co, co to bylo? Něco jsem slyšel a určitě se mi to nelíbilo. No nevadí. Oni jsou pořád dole, tak to mě samozřejmě nevadí. To si klidně dole zůstanou. Aluminium can bereme. Tak moment, trošku tady oblídneme terén. Já my co tam, už vidím. Ne, on mi zales A druhý někde ještě tady. Zazdí asi. Au. Oh, uh, uh, já vím, že mám málo. To si děláš prdel. Čím mě to nabralo? Čím mě to nabral ty vole? M Minigun? Opatrně dogmíte. Ty krávo, tak to jsem nečekal. Ty kokos. To jsme dostali jako docela dobrou sodu. Jsme ho vypařili úplně? Jo, se vypařili, chudáka. Takovou sodu? Ty kokos. Minigun. On fakt, že měl no, já ho brát asi nebudu, protože my mám máme minigun už ve skříni, jako do něj nemáme náboje. Takže já, já další minigan brát nebudu. Tak vylezte, vy posedové. Já vím, že tady jste, že tady, že tady Ale jako kdybyste vylezli, abych vás mohl třeba, nebo to něco takového, to by bylo lepší. Samý terminály, který zatím nemůžeme s nimi ovládat, což je škoda. Pojď se všechno pomačka, všechny ty čudlíky, co by se stalo. Už si pro tebe jdu, idiote. Tak, there you go. No. S páčlem určitě na mě ne, -e. To ti asi fungovat nebude, jo, tady bychom přišli normální, klasický, takže dobrý, jsme dole. Jsme dole, to je fajn. Tak, tady jen tak zběžně to prokoukneme. Nic extra, nic extra. Pool Co to kurně je? A kde je ten druhý? Kde jsme rozmetali toho druhýho, Himmel? Tady. Úplně na prach. Zase má Molotov, ještě, že ho nehodil, Magor jeden. Tak, tady něco je? Ne. Co je tady? E, nějaká šumka? Tuuuut, jej! To je boží. Tak, e, terpenty berem, fuzy taky. Jaký pojistky se nám budou hodit. Tak a... A, o, skladiště nějaký. Počítačů. Počítačový skladiště. To je vždycky fajn. A prázdný. Počte, nic nemáte, sakra? Jo, a tam je ten boxy, který my potřebujeme. Je loket. Jo, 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 to je, to je ten náhrdelník, jo. To, pot, to, potřebujeme. A tohle, tohle taky, super. To by se měli. My to, může, my to máme zamknutý, a když to sebereme ten. No vidíte, k čemu jsme brali ten, ten šroubovák, krucinál. Úplně k ničemu. Ne, já jsem to zlomil. Kademi. Tak, odemkneme si. Nice. Nice. Švábík. Oh. Jejda. Jejda, máme, máme trošku přehmizíno. Uh, pod čím... Tady, tady máme pistolku. Nebudu, nebudu plácat tu, tu naši lepší samozřejmě pistolku. Na ty ty šváby to samozřejmě stačí jenom tady ten bordel. Wooden crate. Já bych potřeboval dostat level, abych jsem si dal ty vole, tak to bylo perfektní. Abych si si dal tam tu věc, že jo, abych mohl hacknout ten terminál, protože do toho jakože fakt sakra chci. Tak, postříleno. A to je, to je dobrá pistolka, mi se líbí. Posvítíme se tady. To vypadá taky jak nějaký skladíče. O, oh, co pak tady před mnou schováváte? Pack a Radex. To se určitě hodí. Neschovejte to před Tak, um, Ty vole, odkud jsi mu vylez? Fuj. Intel Room Key Vždycky jsme nějaký klíč Ale kam? Ka kam to přijde? Nějaký no noviny Tak si počteme asi, že jo? A Tady nic jiného Není Radaway a náboje, nice To je pěkný, to je pěkný Takže teďka máme nějaký klíč e Emo. počím jsou vůbec klíče tady? Weapons určitě ne. Eight? Taky ne, asi. Těžko říct. Stát se mapa. Třeba počím můžou být klíče? Asi tady, misk. Že by? to je Intel Room Key. Inspect. To je pěkný, to je pěkný. To je nice. Ale k čemu to přijde? A uh, moment, dáme si. Level up? Můžeme? Můžeme? Kde je hackování kompu? Kde jsou kompjutry? Hacker, tady. Ale ne! My potřebujeme inteligenci 4. Sakra. A my máme kolik? Máme tři. No, takže my si dáme... ...do inteligence jednu. Pak potřebujeme ještě jeden level. Který nám potom... ...dá ještě to. Že? Ten se ufetová k smrti. Takže pak ještě potřebujeme tu, no krucinál, tak to je blbý. To se mi nelíbí. Tak a moment, kde to, to jsem tady v té místnosti. Já vylezu tudy, má, teď jsem předtím nebyl, tak to vyjdu tudy. Jo, zpátky tady. A... oh je! Yeah! Tak přesně to bylo do té místnosti, takže skipli jsme kompletně tady, ten terminál, což je naprosto peckový. Aha, tady by mohl nějaký pěkný loot. Trezor, moment, Tady, tady, tady Oh, tactical ale pistol Ty vole, co to je No, bereme všechno, že jo, teďka máme místo Save si k za chvilku, momentík A tohle, pro tohle chci Mini nuke, přesně tohle chci A ještě manuál A uh, Jo, super, zvyšuje nám tohoto Sneak ability Že nás potom hůř detekují. to je nádhera Perfect, just perfect tak ty vole, to, tohleto tohle je naprosto boží, to jsme udělali dobře, že jsme sem došli. Protože tady je takových věcí, těch nábojů. Minu vezmeme, tohle vezmeme. Tohle taky to se určitě bude hodit, to určitě nějakým způsobem využijeme. Fuse. Holdry nepotřebujeme, to nepotřebujeme. To berem. Tibia, co je tibia sakra, toothpaste. Pastu berem, co jako třeba by se chtěli vyčistit zuby, že jo, nikdy nevíte. Tak, teďka ten safe, ať to nezapomeneme. Tak, níž, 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 ne nelámej, nelámej se. Kruci na. V některých těch místech to jde jako fakt deblbě. Nechci, pipi, to nechci. No, nic extra, safe. Čekal jsem, že safe bude něco jít. No nic, ty tak to máme hotový. To, má, to máme vybrakovat, do toho strana, dostaneme, že nám chybí ten jeden level, což je škoda. Každopádně další uh, bodík poputuje do advanced těch uh, terminálů, tak aby to mohli otevřít. A má, máme satelit, takže jdeme se ještě hodit, hodit po kec. Uh, vrátíme jim tam ten náhradelník nebo ten locket. tu věc. A ten přívěsek nebo co to sakra je. Ať, budu, ať mají radost. I've got that locket back for you. You serious? That's great news. Connie's gonna be speechless. I'm sure she'll go lean on her prices after what you've done. And feel free to use our workshop. OK, jako čekal jsem nějaký dialog další, každopádně říkal, že ona bude nadšená, dostali jsme od něj asi 100 zátek a nový level, což znamená, že my se konečně teda můžeme dát ty terminály, jak jsme původně chtěli. Hacker tady, konečně můžeme. Takže, jej. Teďka bychom se tam teoreticky mohli vrátit a podívat se, jako co v tom terminálu bylo, což bych teda mohl udělat, ale já si myslím, že to odemíká jen, jenom ten, ten, jenom ty dveře. Dobrá, takže jak jsem říkal, můžeme tady otevřít ten, ten intel room, což samozřejmě už máme otevřený, takže v pohodě. Máme tady nějaký check in lock. Ty vole, jo, jako kdo tady všechno je. A nám všichni ty už jsou mrtví, že to jsou ty mrtvoly, které na se narazili a daily briefing. Takže. Eh, jenom nějaký briefing o tom, co, co se děje, takže nic extra a i tak jsme se sem doběli to odemknout, aby, abych měl klidný svědomí, takže, takže tak, já jsem rád, že jsme našli ten klíč, že tady byla alternativní cesta přes Picklock. Každopádně i ty terminály se hodí. Takže tohle to bude všechno pro tady ten díl. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru, napište nějaký pěkný komentář. No a na náš Facebook, Twitter nebo Skype a víme se na nějakého dalšího videa. to se pěkně a s tím. Ahoj.